Čauky, ráda bych vytvořila jakýsi tutoriál toho, jak máme používat Trello a další věci. Takže ukážu to na tom, že chci založit novou akci a to bude celá dílna, která bude probíhat několik měsíců v létě. Tady mám Trello, společná organizace v rámci země loďky. Vlevo je taková lišta, s kterou si můžu rozkliknout a tady můžu vidět několik těch listů. Třeba jestli kliknu sem, tak se mi zobrazí legalizace odpadů. A teďka potřebuju akce. Takže tady mám vědět, jaký už máme akce a já tady přidám takzvaný kart, budu tomu říkat karta. Přidám novou kartu, která se bude jmenovat dílna stavba loďky. Tak. Je dobrý, aby tyhle popisky byly co nejkratší, protože když to rozklikneme, tak potom tady vidíme edit the card description, kde můžu krásně rozepsat, co to celá dílna bude. Dílna bude probíhat několik měsíců, bla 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 bla. Tak. A teď bych byla ráda, kdybychom mohli se domluvit na tom, že tady jak máme tohle poličko members, tak to znamená, kdo vlastně by se o tohle projekt měl starat. A když kliknu na assign, tak tady mám možnost vybrat lidi, který vlastně by se o tohle akci měli starat. Já tady vyberu mě s Honzou a Hňou jako hlavní. A potom do budoucna, když také někdo budete přidávat, tak tam vlastně můžete přidat i další lidi a ty lidi potom budou vědět, že vlastně se o to mají, že někdo přidal, protože chce, aby to viděli, ale když to nebude zajímat, tak potom vždycky je možnost jakoby remove from card, jako kliknout na tohle a prostě dát se pryč tyhle karty. Jo, takže takhle prostě bychom mohli mezi sebou komunikovat ohledně toho, co kdo chceme, aby prostě se na to jaký člověk podíval. Potom je tady vlastně možnost nahrát nějaký soubor, takže já si rovnou nahraju, tady mám fáze loďky, který udělal Honza. A je tu možnost přidat prostě, co je k tomu potřeba, co je potřeba udělat před dílnou. A potom úplně jednoduše přidávat, pozvat lidi, sehnat peníze a tak dále a tak dále. Tady potom máme labels, kde jsou vlastně se rozřazuje, jestli prostě je to věc, kterou musíme řešit teď nebo v příštích dnech, příštích týdnech a tak dále. Já tady označím, že to vlastně musíme řešit v příštích dnech. Tak a tady se to potom dá komentovat a tak dále. No a teďka jsem založila tuhle akci a aby to, ještě sem přidám, že to bude due date, je vlastně, kdy se to bude odehrávat, nebo kdyby to mělo být hotový, tak sem přidám 17. června, že to vlastně rozjíždíme. Tak, takže je tady přidáno. No a automaticky tady mám tu ikonku UR subscribe to this card, co znamená, že budou chodit tyhle notifications, když se něco změní v téhle kartě. A já vlastně tohle můžu udělat u jakýkoliv karty chci. Můžu kliknout na subscribe a to znamená, že mi budou chodit notifikace k té dané kartě. Je to docela užitečný, takhle si prostě projet všechno ty jednotlivé karty, které nás zajímají a přihlásit se k nim, aby jsme prostě tady potom využívali na maximum tu možnost notifications a chodili nám notifications jenom ke kartám, které opravdu který nás zajímají. Když takhle uděláme nějakou akci, tak je potom dobrý jít na Facebook. Na Facebooku založit vlastně novou konverzaci. Já tam přidám Honzu
Henka teďka napsat zakládám zdrojovou konverzaci Dina a potom tu konverzaci přejmenovat, aby se vždycky jmenovalo NA pomlčka například dílna. Takže také se potom jako, když hledám konverzace naše, tak se píšu NA a hned mi tady vyjede vlastně všechny konverzace, které máme na různý témata. Jo, takže potom můžu napsat do společné konverzace: ahoj, zrovna jsem začala konverzaci na téma dílna, kdo chcete být přidán, tak mi napište. Jo, a pošlu tyhle z té společné organizace, kde nás prostě asi 16, takže kdokoliv to dostane, tak potom ho můžu přidat jednoduše add people a přidám tam prostě Jitku třeba. Jo. No a potom zpátky k tomu tralu, takže tady to máme mezi akcema. Co bych vám chtěla na tralu ještě ukázat, tak jsou jakoby jednotlivé možnosti, jak vyfiltrovat ty karty, že vlastně tady mám možnost vyfiltrovat karty jenom podle třeba červený, aby se ukázala jenom všechny karty, které prostě jsou potřeba řešit teďka. Tak vlastně tady filtr kart a kliknu na tohle, taky se dají vyřešit, teda vyfiltrovat karty jenom třeba, kde je hňa. Takže se klikne na hňu a prostě zobrazí se tady, takže také si můžu filtrovat karty, které mám řešit já, anebo potom podle toho, kdy jsou potřeba řešit. Takže tady je ten filtr, musí se potom vypnout tak, že se zase odklikne tady to zaškrtnutí. No, také se dá přidat celý nový list, což je tohleto. Projektová dokumentace, web, video, to jsou jako listy. Když se něco jako už je hotový, tak se to dá archivovat. To se dá jakoby pryč z té organizace. No, myslím, že jinak je to jako docela jasný. Kdybyste něco nevěděli, tak se neozvěte a vám to ještě vysvětlím dál. Děkuji za pozornost.